Douglas lidi, zdravím vás u historicky prvního videa kanálu Douglas Games a u hry World of Tanks vás zdraví Dočík a Kefa. Tak, mám tady Tigra, za to budu hrát nejdřív. A omlouvám se, že nehraju už od prvního tieru, ale no, nevím, prostě nějak na to nedošlo. Celkem dobrá bitva. Celkem. Kefa ještě bude natáčet Shakesu možná z Minecraftu. No, To mi připomíná, že musí postavit ten hotel. No. Já stavět neumím, takže to za mě bude stavět on. No. To je jediný, co ho už na Minecraftu baví. Mistr architekt. No, trošku nahlas, tam není slyšet tak. Tak, jdeme na to. Jestli si říkáte, že tohle... Jestli si říkáte, že tohle je úplně strašná bitva, až když hnedka chcípnu, no, tak normálně hraju s 9kovýma tankama, takže to je celkem dobrá bitva. No to si... No, tak jsme zpátky. Omlouváme se, já totiž přitom hraju Shakes a měl jsem hospodu, tak jsem to střihnul, no. Kdo z vás hraje Shakes, tak jinak přidejte si nás. Na S20 hrajem. Já ještě na S15. No, tak já se jmenuji Kefa02. A samozřejmě Dočík, jo. No, originál. Ty hraješ jenom na 20. Jsme spolu v cechu, sice já bych mohl, no asi taky do cech, díky tomu, že jsme houbičkáři, no spíš já. No oba, ale teď už nemáme houby. Hajzou! No tak mně už přišly pozvánky do cechu 122 a 122, ale pro ty, co si myslí, že jako tam nechci, že prostě jsem úplně blbej, že jsem tam v tom cechu, tak já tam jsem kvůli tomu, že tam mám kámoše. A domluvili jsme se tak, že tam budem. Takže prostě ani mi neskoušejte posílat pozvánky. Spíš já vám. Takový friendly cech. Jestli jste naši fanoušci, tak vás 100% vemu, až jste jakýkoliv level. A přesně, každý člen se hodí. Pokud máme místo. Místo máme dole. Hajzlové! Ne! Dobře. Nevadí. Si dám bitvičku já. Nevadí. Hajzlo. No, tak jo. Si dám bitvičku. Jo. Si to zkusím s tou T40. No se mi poštěstí nějaká dobrá bitvička. Dobrou bitvičku. T40 má dobrý i celkem slušný pancíř. Na stíhače. Jak na stíhače? Stíhače mají mít dobrý dělo. Ale pancíř. Jak pancíř taky. A stíhače nemají moc dobrý pancíř. Oproti, no to neřeš. Mají. Jako oproti dělostřelectvu, jo, ale tohle má dost dobrý pancíř, i na stíhače, oproti ostatním nějakým. To je dost dobrý tank ve svém tieru. Stíhač jako. Tak ono to probije i KV1, no, že jo, to je úplně... To je dost dobrý stíhač na ten tier. Luxusní celkem. Akorát by v tom bylo asi, jsem si vzpomněl zase na toho Beričkana, nebo co to bylo, jak tam prostě bylo ta sedačka venku a tam prostě řidič. To se koukněte na Beričkana, tam je prostě sedačka venku, žádný prostě střecha, nic, žádná stěna a tam je řidič. No sice není vidět, ale měl by tam být. Tam je takový křesílko prostě. Pro něj. Tak jako, já bych si vzal ten kulomet, já bych vzal ty kulomety, co mají u těch tanků a zastřelil bych ho. Hej, kdybych ho viděl. Protože ty tanky mají kulomety, tady nejdou používat. No. Tak ono by si stejně s tím kulometem nic nezval. To ne, ale jako do řidiče, že jo? Jde se. No, tak u toho Beričkana by to šlo, ano. Měl si jet doleva. Pojď. Tam je to vždycky lepší. Fakt se omlouváme za ty lagy, ale... Pokusíme se to nějakou dalších videích vylepšit, no. V dalším videu vám ukážeme, jaký má on zkoumovaný tanky. No. Já se s ním taky někdy zahraju v chatě
si někdy zahraješ spolu. Že jo? No. Sranda bude, až jeden pojede vždycky s dělíkem a jeden s normálním tankem, protože ty mi třeba řekneš, kde je nějaký tank detekovaný a já ho nebudu mít ještě na radaru a bude blízko mě. To je výhodný. Nádrž! Cisterna! Jak já tyhle věci nesnáším. Cisterna, chcípni! Jo, chcípni. Kvůli tobě jsem chcípnul. Cipaj! Až to. Teď, kdyby to tady vyteklo a tam jak je ten vojen, tak by to tam bouchlo. Kdyby to bouchlo a zabilo by tě to, já bych nemohl. Tam se nedostaneš. A dostaneš. Zajít tady mezi ty baráčky. To je nejde. To je dobrý nápad. Tady budu. To se mi vyplatí tady bejt, aby mě někdo zastřelil. No to se strašně vyplatí tady být na ráně. By mi střílel spíš do pásu. Hej, Mara, hej. Héci. No mě jde ze zádu tam ten určitě. Jo. Střílej! No, on to. Kam zmizeli? Jdi do něj. To dáš. Střílej. Jo, kotě. Jo. Jede. Je to tam. Mám jet? Jo, já jedu. No i když je vedle tebe lehký tank. No to je šaro. No Jo. to kašlu. Co to bylo? Nic. Tak. Možná by si měl pomoct zádu. Ale ne, ty jdeš na dělíka. No. To je vychcený, aha. Zde pak tě máme. Paťa. Ty můj kamarád. O něm se dělou strašně rychle základnu. No to nevadí. Protože tam je většina. Odejď. A já Mohli by vyjet, jako teď vedou. A já bych řekl, že odjel i ten dělík. No. Ale třeba tady. Jsem salak. Šulej, otáčej. Co? Chcípni. Fuj. A teďka rychle na naši základnu obraní. To dáš? Nemám to udělat. No, to nestíhám. To stíháš, to je v pohodě. Já jsem poslední tank v bitvě. To musí obsazovat základnu, když jsem poslední. Za tebou dělík. To si perfektík, jo. Otoč se, to máš rychlejší. Jo, oni už výjíždějí, to je dobrý. Dobře, o tobě věděj. No. Já se budu muset někam odkempit. Tak jedem. Stoj a odstřeluj. Borec. Ale vedl jsem si dobře a my už to asi ukončíme. No, tak pro dnešek by to stačilo. Mějte se, Lajkujte. jestli se vám video líbilo, tak lajkujte. Odebírejte, dál koukejte na náš video. Pokud možno nezlajkujte. A Čau. naschle příště. Čau. Čau.